konference o kybernetické revoluci z mýho pohledu velký význam má, a to z toho důvodu, že lidé se dozvědí něco, a ne něco, ale to, co jim pomůže chránit jejich data a jejich osobní život. Tato konference byla velmi zajímavá. Dozvěděl jsem se o něco o průmyslu 4.0, co jsou další plány do budoucna. My jako škola také chceme dál se tady tomuto přibližovat, proto děláme různé projekty, jako je Mikrobit, a i pro studenty teď nové obory přidáváme. Dobrý den, kybernetická revoluce jako fenomén je velice zajímavé téma a dnešní konference dokázala, že se nejedná jenom o robotizaci nebo digitalizaci, ale se týká i lidí a spolupráce lidí, a kybernetiky je základní. Lidé by neměli ztratit ponětí o tom, co je to vzájemné chování, vzájemná úcta a samozřejmě znalosti světa, a nespoléhat se jenom na data, která získají někde ze sítě. Já si myslím, že tato konference přispěla k tomu, že se lidé dokáží v této oblasti vzdělávat a rozvíjet dál.